Zdravím všechny a dneska se podíváme na to, jak se nastavit podobný colorblind mod, jako mám já. Chtěl bych jenom v začátku říct, záleží na to, jaký máte monitor a jaký tam máte nastavený preset. Já používám monitor od Samsungu, který má 240 Hz a mám tam nastavený FPS režim. Takže takhle. Jako první věc, co si nastavíme, tak že na plochu klikneme pravým, otevře se vám tady ovladací panel Nvidia, je to jenom pro ty, který vlastní grafickou kartu od Nvidia a přesuneme se monitor, upravit barevné nastavení plochy. Zde si nastavíme jas na 52%, kontrast 52, gamma 1.03 a digitální oživení v rozmezí od nějakých 65 po těch 80, jo. Jak říkám, u každého toho monitoru to vidíte trošku jinak a u každého z vás to bude vypadat trošku jinak, takže se s tím nebojte pohrát, jo. Občas to snižte, občas to zvyšte a uvidíte. Jako poslední věc se přesuneme na Fortnite. No a jakmile se teda dostaneme na Fortnite, tak pak jdeme Escape, Settings, tady ta televizka a já hraju na off, jo. Takže 0,0, 100% a tady to si nechám defaultně apply a vypadá to asi nějak takhle. Když vám tady to video pomohlo, můžete použít co pro ty Creator Hot Nemo a vidíme se u dalšího videa.